Servisu fotovoltaických elektráren se věnuji už od roku 2009 pro různé společnosti a metodika těchto prací se vyvíjela. A to tak, že dříve jsme řadu věcí dělali ručně, ať už to byl sběr dat nebo jejich vyhodnocení a následný pokyn technikům, kam mají jet, co mají udělat a co si mají vzít sebou. V současnosti máme k dispozici drony, a to je samozřejmě nástroj, který lze využít úplně skvěle pro fotovoltaické elektrárny. Dřív jsem používal takhle ruční termokameru, s kterou jsem přišel a cvakal jsem panel po panelu, abych dostal patřičné výsledky. To je ale práce zdlouhavá a finančně náročná. Proto je mnohem elegantnější a jednodušší vzít si dron, který navíc ve spojení s dokovací stanicí umožňuje plnou automatizaci sběru dat a ten nám potom zjednoduší a zkvalitní práci, hlavně z toho důvodu, že dron je stroj, neplete se a tu misi, kterou mu tam nastavíme, udělá kdykoliv znovu se stejným nastavením a tím pádem můžeme využívat výsledky pro srovnávání degradace panelů meziročně nebo mezi obdobími, které si sami stanovíme. To, že dron je drahý, to je jasné, ale pořád vychází levněji než lidská činnost. To, co využíváme následně, počítač, do kterého data nahraju. Přímo na zakázce se můžu podívat na takový první náhled, jak to všechno vypadá. No ale pak samozřejmě přichází ta práce, která není vidět, a to je práce v kanceláři. Na počítači sdružujeme jednotlivé snímky do skupin, tak abychom vytvořili ortofotomapu, jak v termorežimu, tak v režimu RGB a z toho už potom zákazník může velmi dobře rozhodnout, jaký bude další postup servisních prací. Největší výhodou je, že ke každému snímku máme souřadnice, takže můžu technika navádět pomocí GPSky přesně k danému panelu a nemusí je odpočítávat z fotky. Celkově bych řekl, že se trend vyvíjí dále s tím, jak přichází umělá inteligence a jak se řada firem věnuje právě zapojení umělé inteligence do rozpoznávání jednotlivých závad, řízení lidí pomocí jednoduchých pokynů, tak tohle očekáváme, že velmi brzy bude pomáhat i naší práci.